Tilot. O, tady je věst. Takový malinký, to jo. To je takový věst, nevěst, jo. Věst, nevěst. Tak, zastavíme tohle, ať nám to nedělá bordel, tady to smáznem. Nevím, proč mi to tam furt skáče do píči, ty vole. Tomáši, nazdár. Ale dobrý, až na ty chyby, co to... Ale tak jako to... Vidím, že to není pořádně vyzkoušený, no. Takže víceméně furt něco musím opravovat. Pavle, nazdárek. Vítejte, chlapci, vítejte. A, že se plazí. Ale já nevím, jestli sem vedle té vody bude dát to silo na to. Já to vyzkouším. Na to krmivo? Na ten bordel. Jak nemám? Momentálně nemáš povolené provést tuto akci. Multifilling station? Jak to že nejde. Poznám, jak nevlastníš. Jo, vlastně ty vole, no to si budu muset koupit to, ale jak to že nemůžu? Já to koupím. Minus půl mega, Jak to, že? Jo, už ho tady můžu dát. Kam ho tam? Musím ho otočit. Jak to, že jsi správcem ty hajzle, vole? Cože? No, jsi správcem, vole. A já pak nemůžu to, vole. Já nemůžu nic, vole. Jo, sorry. Opět moment. Gruší, nazdárek, hraje se mnou Bukáš. Samozřejmě je to Exota, zapomněl tam napsat K, že jo, do toho. Jo, jo. Klasika. No, můžeš. Přijde ultra lag, že jo. Objekt koliduje s jiným objektem. Díky. Proč to furt koliduje? Proč? Počkej. Zkusíme dát takovou sem. Nějak jako rozumně. No, já to nepůjde dát rozumně prostě. Tam jsou ty dráty skurvený, ale... A pozor. Tak. Jo. Tak já beru slámu, jo? No, ty slámu neber, vole. To budu brát já. Jak? Ty krmnou směs, ne? Tam můžeš dát. No tak můžu dát no. Tady se kupují, že? Jo. Takže krávy. Krmnou směs. Kolik? A na kliky k tomu třeba 50, 100. Škoda, že není nikde napsaný počet, jo? Jakože bys si tam rovnou kliknul. No jasný. A tak třeba v nějakým updateu se to vyčkáme. Za kolik... Až tam budu mít přesně číslo, jak to vezmu. Mám tě pozorovat od Grušího. A? Kolik jsi jich vzal? Ty pičo, 56. Čeká ten Black, tady někde odpojím. Jestli se ti to tam bude dobře vyklápět. Ono tam je docela nízký, víš? Proto jsem právě myslel, že... Ono to vyklápí na stranu. No... Uvidíme. Takže chceme co? Já ti pak jenom řeknu, že jsem ti to říkal, vole. Slámu, že jo? Jo. A.
A dáváš to semhle. Ne. Jo. Tam z... Doprostřed. No, ale do té druhé stodoly. Do té druhé? Jo, vedle. No. Pavle, nefungovalo prej to, já jsem to i zkoušel, na manažera farmy, když jsi měl, tak nefungovalo uklízení. Nemohl si, ne, to tak nízký. Nemohl si uklízet a nemohl si ani vlastně hnůj. Takže vlastně teďka koupil si i pozemek pod těma krávama. Jo? Ne. Ne. Jo, ba jo, koupím, dobrý. Co to je, že to musíš koupit, tyjo? No, to jsem právě udělal, že aby to jakoby nedělalo bordel. Kde je ten trigger, aha, tady. Ale, vodička. Nazdar, Mirku. Maně na milimetry přesně, tyjo, podívej. Tak to budu muset zase tady oběd. To je právě na tom to nejhorší. Sypeš? Jo, sypeš. Otevří vrata. Zdeňku, to právě teďka řešíme. Sypat by ti jako mělo jít, normálně do triggerů. Triggery ty fungují normálně, to s tím není problém. Ale nefungovalo uklízení a nemohl si o tom tuď vytáhnout ani hovna. Je. Aha, já si můj ten druhý vlek. Jakože toho je docela málo. Čajze. A kdybych měl ještě tu další site, no, tak už by jsem se tam nevešel. Já jsem to právě dneska z deníku zkoušel, protože mi to někdo psal pod komentář u Bruzdy. Kurva, ty sloupy skurvený, ty vole. Dělej bordel, ty vole. Já u toho vypnu kolize a bude popíče, vole. To je plán. To schvaluju. Já jsem to dneska právě zkoušel a nefungovalo to. Ty jsi normálně jakoby nakrmil všechno, dal si vodu. Já myslím jako ten pozemek, co jsem... No, tam ti to nepůjde, ten byl free. Teďka už je pozemek vlastně na koupení. To samý tady krávy, koně, slepice a ovce. Hlavně si pořádně najet, že jo? Tak... I... Tam je ještě místa nad tím stropem, tyhle. Tak milimetr plus minus. No, já si myslím, no, protože jako... Já když jsem tam zajížděl, tyhle, s čím to bylo. Mirku, prostě takhle tu verzi, co jsem vzal, tak na ní to prostě nejezdilo. A jako dodělávat tam auta a nějaký chodce je pro mě... Bude ohromný zdržení, protože se chci pustit do své mapy. Práce navíc. A tohle to by bylo prostě pro mě, jako přijít na to, minimálně tak měsíc. Protože to... Kolik ještě tam dát? Ještě jednu várku. To musíš, že jo, je různě jakoby udělat ty cesty a... Nevím, neměl bych na to asi nervy. Ale tady furt si puty, vole, jo, aha. Ono to po těch 16 tisících moc jako neleze, vole. Já už jo? Tam dal 24, jo? Čumím tady dočetu a bourám dobrat. Ahoj. Dobrý den. Ale dobrý den, dobrý den.
Takže právě proto tam ty nejsou, no. Jako koukal jsem, že v sedmnáctkách na nějaký verzi snad i byly ty auta, byly tam i zaparkovaný, ale tu verzi, co jsem stahoval prostě já, tak tam nic takového nebylo, no. Tak co, pane Vejďa? Máme co se? To? Máme se? Tak nějak. Tak nějak. Tak nějak normálně. Tak to je dobře. No můžeš poslat, zapnout ty mody na dediku, hele. Jestli se bude chtít přidat, zapnám. No, je to aktivní. To si ještě rozmyslím teda. Dobrá, no. Ano, dobrá. Odkaz, pošlete odkaz. Pošlete odkaz, čekaj, já tě ho skopíruju. Já mu to pošlu. No, já už to tady mám. Tak. Takhle. Takhle. Tak. No jasně, oba mi to pošlete. Naraz. Tady dáme nějakému Tomášovi právo. Proč to nevidím do prdele toho? Rolane farmář, ať něco vidí. Co to tady máš za džuznu? Jakou džuznu, vole? Koukej. Jak stojí ten vlek? Jo, to tam nějaká je. Taková džuzna tady. Prej, jestli ta 162 má 19 textury. Nemá. A očko, obyčejný. Fuj. Big D. Fuj. Z blendru. Fuj. Takže jsi slyšel. Ale něco říkej, jo, ty to bikuješ zase ve substanci, jo, to je to samý, ne? Kamzí taky nemá 19 textury, jo? Prostě to bikne ve substanci, jo, no, ale to, ty vole, dobrý. No a už jsem přišel. Pak přijde nějaký chytrák a tyjo, já to dám růžovou, to bude vypadá sexy. No to by se právě stalo, když bych tam to udělal přes udym, vole. Ale už, no, jsem, už jsem přišel na to, proč ta vrátnice byla tak tmavá. Jo. Ono totiž, já jsem použil AOčko bejknutý z blendru. A proto to spojoval ty textury, že jo? A spojil jsem to s texturama. No jasně, on substanci. To udělal tmavý. Takže mi to ano. Synchro. Synchro 3, 2, 1 teď. No jo. Media zde. Media here. Media is here. Ja gut. Dáme ti práva na mapě, teda na farmě, že jo. Manažer farmy. Tak. Akorát koukám, že to silu prostě nevypíná, když to... Ahoj. Se tady prochází jak šéf. Co neviděl tohle, jo? Já jsem zastavil předtím, ona kdyby ta 162 točila těma kolama rychlejc. Tak by to bylo taky možné. Jo, to je starý traktor, tyjo, co potom chceš. To není žádný tyjo John Deere nebo já nevím. Ale už tam máš to. Vole, co to je za vlek? Na voženou... Trautmann. Vodu, trávu. Ale nechceš začít dělat akorát, trávě. Koukám, že je nějaký rozhozený. Už se to nebaví se to učit sám. No, Pavle, jenom že já ty textury jako víš jak. Já to asi trošku rozhodilo AOčko. Já to přes udím nedělám, protože... Ne, že by to, ale já tam prostě nejsem schopný doposovat ty barvičky. Můžeš zkusit zatroubit. S tu liaskou. Mně to prostě jako ne to. Ještě zrcátka tomu chybí. Hello. Hola. Hold up.
A to nějak, jsi se tomu rozhodil sandál trochu. Trochu moc. Podvozek vypadá v cajku, ale ten rám jako tady... Jaký divný. Jo, pane Bukáš, přijímáte to, přijímáte začít dělat tutoriály na YouTube na textury. Já? Hmm. Teď tam máš to, ne? A o bake, tyjo, ta liaska je taky bake. Co to děláš? To je jako docela dobrý tanec tady, tyjo, předvádí. Medě si našel novou zábavu. A co, jak všichni máte? Já byl dneska u zubaře, tak mě potěšil. Utrhali ti zoubky. Ne, otevřel mi zub, ne. Ale nechal mi ho otevřený. Na měsíc. Teďka se budeme měsíc spolu kamarádit. True. Dobrý, no tak já si koupím vlastní liasku, že jo? Tak ale nechci, jestli vem. Takový šrot. Takový šrot. To není šrot, to je dobrý. Jo, to se tady zaparkoval, vy jste tady zablokoval pana Happyho, že? Jo. True. True. 127 000 litrů, ha? Chtěl by to senos siláž a trávu tam, no, a vodu. Koukám hlavně. Jo. Nemáš to nahoru už plný? Jo. On ten nějak nefunguje, no. A když zmáčneš R-ko při tom plnění, tak se to staví, ne? Jo, to jo. To je jako docela kvalitní silo tady máme. Takže to vypadá, že vypnul kolizi u drátu. Nasraný vrata, ale nemůže je projíždět. Ti pomůžu. Krvná dávka. Se netočí ty bubny? Měli by, ne? No já teda nevidím, že by se točil. No, netočil. Proč se netočí bubny? Když se mi na synku točili. Ejoj. Tak se mi asi nezapnul. Bčkem ne, se zapíná ten krmák, aby se točili. No já jsem je vypínal právě... Protože oni se mi vždycky roztočili, jakmile jsem tam něco dal, tak to jsem vyhazoval do prdele a potom, že jsem vyhodil asi ještě někde jinde. Ale to nevadí. To opravíme. Docela dobrá bahení koupel, tyjo, v tom vleku. Co jsi tam vezl teďka? Dávku. Já jsem teď u tebe vevnitř jel jasce. Jo, já tam mám tu kolizi placatou kvůli tomu, abych mohl připojit tu korbu. Tak ty už to asi doplníš, ne? Jo, já mám ještě druhý vlek. Tak já vezmu teda seno. Bude tam nasypat seno? Bude nasypat seno. By mělo jít všechno. Seno, siláš, tráva. K čemu tam dáváš to krmivo, když ty kravy stejně žerou trávu? To je skamast, jo. Takže teď seno, jo, tam budu flákat. Dobře. Nebo trávu, tam budu dávat. Nebo trávu, no, to je jedno. Je, ale nic menšího jsem tam jako nenašel v modech, na to, abych tam hodil. Ježiš, to je doba, než to vyloží, než to naloží. Trvá to, no. Kolik má kapacitu ten tvůj kamzík? 16. Jo, mám větší korbu než kamzík a mám 8, jo, nějak si srovnu. Co to je? Blbej Stroutman, jo. Tak já jsem to musel na to kvůli balíkům, že jo? No, jasně. Tam by si pak mohl dát maximálně jenom jeden balík a Oj. Jaký logí? Oj.
Ale Ísek. Ale čiče, se no to vypne. Kurva, ta rozhozená kamera, vole, když dám pohled dovnitř. Rovovená? No. Cože? Čumím na vysílat. Jo, myslíš ta indoor kamera? No. Pak na ní podívám. Jsem si možná asi omylem rozhodil. Stane se. Tak, když ty ho zapneš mod, zapne no, nějaký nováček Gains Editor, chce editovat mod a rozhodí si tu outdoorovou kameru. Pak čumí a já mám tu kameru nějak pod zemí, tyjo, jak je to možný? Válce, tam zít. To musím ještě opravit. Počkej, už mi to vyplo, ty vole. No to je jedno. No, ten druhý trigger je na vodu, že? Jo. Tak já pak si pojedu připojit ty na cisterny na vodu. Ale určitě přijde mi to, jak kdyby to klouzalo, ty vole. Ta 162. Ne. Neklouže, klouzala předtím, a teď už ne. No nevím, to bude nějaký takový dílky. A ještě to netroubí, vole. Ne. Čajze. To je zase pekáč. Můžu troubit na tebe nějak, co? Lok kaput. Lok kaput. Jo, Happy. No. Ty větrné turbíny. No. Jsou totální trash ve farmingu na zpracování v engineu. A sere to FPS jak svině. Jo. To už byly od 15, ty byly úplně kaput. Zkus je vyhodit. Jenom v jedné verzi, nech si starou. No, vyhodit no. V druhý a zkus porovnat FPS na stejném místě. Je. Jseš tady. Cože se tam má brát? Hele... Trávu můžeš. Já jdu pro. Trávu, no. Já tam ládu. Trávu. Seno. Tráva. Tak. A mě to vyplo? No, mě jako to taky, teďka seno. No, mě nejde naplnit to zadu, lol. No, nemusíš mít předzvaknuto, třeba? Ne. Možná jsem byl by na e-table. No, to má nějaký dvojitý vyklápení, to jsem koukal na modhubu. Problém je, že když máš tyho návěs, že ten návěs, co máš, tak on je krátkej. Jsem zjistil, tyjo. Ty říkal, jo, tak to připojím za lízu a... Tyjo, ale to je nějaký krátký, tyjo. O to? Díky. What? Díky. What? Je to se nejde nasypat, vole. Ty to píšeš, že mám 100? Tak tam asi... Nějaká chyba, protože to by dělalo bordel, no to by tam muselo být dva triggery. Nebo jakoby dva ty, jak se jmenuje, filmové volumy. Já tam přijedu, jo, dám R-ko, no teď už ne. Počkej, když se úplně vyjedu z toho triggeru, najedu tam znova, tím tou druhou stranou. Dám R-ko. A kde se nabírá voda? Tráva, tak to udělám. A to je všechno. Trávu můžeš nabrát tady v tom. Vodu. No, to si říkal. V tom vodojemu, ne tady? No. Tady jak je. Ty on na farmě? No. Dobře, já tam dojedu. Mělo by to být za free. Ale dobrý den, pane Milane. Vítej. Ty vole, to tam po těch 16 tisících budu vozit hodně toho. No a já ti s tím moc nepomůžu, no, když mi nefunguje ta korba. A vím, že to je korba z modhubu. Jo, no. Ale je to nějaký divný. A to nejvtipnější.
Fakt to jako kvečkem nemůžeš přepnout? Čum, teď to plním odzadu, sleduj. Naplně se jenom předek. Lol. To je trošku broken, tyjo. Pane bože. Ne. Není. Jo, Bukáši, dopiš do té korby, co máš skříňovku na Aliasku, na Siláš a takhle. Tak no. Tam dopiš i všechno ostatní, krom jakoby... Jo, aby to bylo bulk. Aby to byl bulk, protože ty tam můžeš vozit hrozně málo. Víš? Protože tam se může vozit hnůj, že jo? Jo. Všechno prostě, všechno co se týká štěpky, tráva, všechno, že jo? No, krmný směsi, všechno co není prostě zrní. Můžeš mi ukázat ten vodojem? No tady ne, tady jak jsme my, nevíš co je vodojem. Tak jo. Je tam u toho udělaná ještě kaluš, vole. Kaluš. Prej, kde má 162 zrcátka? To jsem ti taky zapomněl dneska říct. Zrcátka ta nejsou, tam musím dodělat. Takže nebudou. Budou. Tady píšu zápisník. Asi tady píšu zápisník. Imaginární zápisník. No já počkej, já otvírám notepad. Notepad. Takže co tam bylo? Poznámkový blok. Takže zr... Cátka. Ještě něco? Zr... Cátka. nevím, teďka ho nevím. Tak jen zrcát. Jo, ta kamera. Tak. Metka jdu do prdele. Jo, tady se někdo jí. To je dobrá louže tady. No to bylo, to aby bylo jako jasný, že tam nabíráš vodu. Jo. To tady pumpuje s tou páčkou, tady koukám. Vodojem. Jo, a řekl bych... Řekl bych, že máš posunutý ten... Výfuk. Jo. Výfuk. Exhaust. Posunout výfuk. Brý, už to jedu vypráznit. Teď se tam budu srát já s vodou ještě. Super, vole. Super, vole. Já si takhle souvnu. Jak to tady vymyslíme? Čky. Napřed takhle. G. Jak si pořídil, vole. Tady trigger ho. To jde, vole. Je tam trigger, vole, neboj se. No, že mi nic neukazuje. Jsi přecvaknutý na to, vole. Sám. To jsou ty jeho černý cisterny. No, dobře, co váš? Páne gurmán. To je zajímavý. Já gurmán, no jo. Ale už. A co tam teď meděláduješ? Trávu. Trávu, dobrá. To, co jste mi řekli? Jo. Jsem se s tím nesere, že jo? Prostě, já jsem kamionák. Bude si s traktorem a ty, jo. No, akorát jedna menší chyba, kde máš DAFa. Nemám. Musím se udělat. Game Studio. A já už nemám DAFa. Cestius? Jo, vlastně no jo. True. True. 815 kusy měl naposledy. Game Studio, jenom to zkoušíme. Zkoušíme, zda to bude fungovat. Ty udělám místo. Ta brůzda se mi začíná líbit. Jenom na mě je trošku hrozně
velký ty, ten dostatek. Ne... Jo, takhle, což jsem myslel, že řekneš, vole, že mapa. To je moc velká mapa, vole. Ne, ten statek, je toho na statku hrozně moc. Třeba jakoby moc sil, víš, a takhle, je to jakoby, na mě je tady toho hrozně moc. Já nevím, protože víš co, já z mýho pohledu, já ty mapy dělám jednoduchý, že jo? No jasně no. Tady je to všechno do detailu, což já prostě, no. Já to nedělám, protože vím, že to nefunguje. Jakoby na slabší počítače. A tak jo, jo. Jako tu bruzdu víceméně rozjedeš, nebo u těch 17kách s tím víceméně jako problém nebyl. No takhle, kdybych já udělal tu bohemku, tu 19 v takovýchhle detailech, no, jasně, no. Tak to nerozjedu ani já, vole. To je jako o tom žádná, ale... Bych vypnul, zapnul mapu, tyjo. Tady je jakoby pár objektů, jakoby funkčních, nebo jakoby přístřežků, a potom je to vlastně to, no. Potom je to vlastně jenom detaily a takový hans, no. Hmm. Možná, nevím, upravit to třeba, já nevím, jenom prostě odstranit ty sila, místo těch sil sem dá ZZN, třeba, já nevím, nějaký to menší ZZN-ko. Jo, jo. Jo, víš, aby to nebylo čistě vidět, že to není český. Milane, děkuji ti. Kam se sype obilí, kde je koš? Koš mám tady vedle stolu. Na manažera farmy je to odstraněný. Aby to nedělalo bordel. Ježiš, kolik máš těch krav, panebože? Málo? Těch máš jenom 56? No. To tolik no. Žerou? Co si děláš, srandu? Jo, dobře, dám se. Jo, jasný, jo. No jo, Bukáši, vem si sluchátka, neotravuj svýho tátu. Chudáčka, když spí. Ježišmaré, myslí taky na rodiče, ne? Jo, to neděláš. Myslí na nás, vole, hlavně. Kam jsem je dal? Kam jsem je dal? Já jsem je prodal. Wow. Wow. Noice. Noice. Jo, tak si je najdi a švihej. Ber ohled na rodiče. Pre, já tam budu dávat vodu, vole, tam on zvole kempí, vole. Už jedu, vole. Ty vole? No. Teď mě napadlo, že kdybychom natáhli pás, tak jsme to mohli sem dávat po pásu. Hlota u Příbramy, to jsi nedělal, ne? Z toho je ten, ta vrátnice. Mhm. Nějaký error? Ty píčo. Otevři si log. No. Máš ho plnej, nebo jenom já? Já taky. Mám ho plný a nemůžu vysypat. Zvedá se mi korba, nic se mi nevysype. Tak, log, kouknem, kde začala chyba. Ježišmane, jak moc. Ty vole. Get word translation. Word translation. Lost script system. Set fill sounds is playing. Load trigger, je to v triggeru, ten trigger ukrav. Není tráva. Ten trigger ukrav, je v prdeli. Jak je to možný? What the fuck? To je divný, vole. Naber si trošku do kamzíka a zkus to tam vyklopit. Jenom trošku si tam naber, já to vysypu do toho, do jámy. Dobře ty. To trošku ujelo, no. Říkám dobře ty. Takový drift tady hodil, ty jo. Drifterino. A já jsem tam třeba teďka to uládoval. Jo, mě to vysejpá. Mě taky. Že by se to kouslo něčím. Je to možný, že to... A teď se to odkouslo? Je to možný, že to udělal nějaký mod, jakože by toto... No mod, já mám základní, že? No jasně, ale... Není jsou tady nějaký dodatkový skripty, jako ne, mod? Ne,
nevím, jak má Lukáš tu jasku dělanou, ale... Ne, myslím jako v modech, nějaký dodatkový skripty. Ne, ničeho nevím. Jako na triggery. Počkej, co můžu podívat, ne, do modu. Všechno je tahaný čistě z toho. Fast forward. Jo, to je jediný ten, co to... Hmm. On je nejhorší, že on to může dělat fast forward třeba, že? A na to člověk nepřijde nikdy. Co ke kravám ještě? Seno. Tráva už je... Tak to tam teďka házím, to tam teďka házím ještě těch 16 tisíc. Jo, budu se tam vyjde, aha. Tak to asi doplní z toho, ne? A voda. A mělo by to být víceméně všechno. Budu pak odvážet mlýško. Cisterna, very good. Já jsem to sem hlavně dával kvůli tomu, aby jsme mohli, jakoby ten čas, aby jsme mohli právě jakoby zrychlit, aby jsme nečekali, já nevím, půl dne, že jo? No, jasně. Ono jako těch 6000 je docela pěkný zrychlení. A co se vůbec cestuje? Přímo, nebo? Krávy. Prasa to mám vyzkoušený. Psali mi, že nejde... Čištění u krav. Čištění, no, u krav to šlo asi. To jsem jakoby neskoušel, protože... ty byly vlastně na pozemku farmy. Ale nešlo právě prasata a ovce. Jo. A já jsem rozhodil teď dneska právě ovce ještě, teda krávy jsem vyhodil, udělal jsem pod nima pozemek, pod slepicema a pod koněma jsem udělal pozemek, aby to právě fungovalo. Tady ta třetí jáma, ve které je jakoby siláš, to je jenom jako na okrasu, viď? No, to je jenom na okrasu. A ty dvě je funkční normálně? Ne, je tam jedna funkční. Ta prostřední, jakoby, co je jakoby... Protože to jsou jakoby dvě jámy a je tam mezera mezi nima. Jo, to je aha. Tak ta je... To bych chtěl kámo nějak oddělit. Tak to je jenom to... Ono v 17kách tam byla jakoby ta... Jo, jenom něčím oddělit, jakoby třeba jí zaprasit něčím, nebo dát tam bordel nějaký, že není používaná, víš? No. Že ono to vypadá jako, že jsou tři vedle sebe. Tak, bordel do jámy. OK, mám zapsat. Co teď? Hele, já mám plnou, nebo tady je všude plno, sně stále krmná dávka. Kdyby se ještě něco šlo, ale... A to je jedno. Teďka víceméně můžeme zkusit ještě ovce. Tam je tráva, ne? K ovcím. K ovcím je tráva, no. Ještě něco? Koupit? Vodanka. Tam bude voda. Já tam skočím koupit to. To jde nějak zrychlit to plnění té vody, tyjo. Že jsou zase ovce, tyjo. Jsi tamhle? Ty jsi tamhle. Kde? Kde, vole, se podívej na mapu. Aha. Tak to je docela daleko. Tak, tak to přesuneme toto, že jo. Tě už jedu. Yeah. Tráva, seno, krát. Dá se to nějak přesunout? Počkej, tak to jsem opravil. Kurně rysoval. Hele, Happy, já jsem si potom ještě s tebou chtěl jenom o něčem popovídat po streamu. Ach, jo. Jestli bys měl chvilku. Co jsem provedl? Ne, nic jako, ale jenom... Pavle, jo, ukážu. Yes. A hlavně bez Bukáše. A sakra. Cože? Co proved Bukáš? Ne, říkám, jestli se o třeba potom popovídal jenom tak o ničem. A hlavně bez Bukáše. Tak určitě. No stejně budeme muset jít spát, pomodlit se, vyčůrat a spát.
Ale slepice jsou klasicky tady. Hele, hele. To byly koně, tak slepice jsou tady. A dál. A ten tvůj nepřišel? Teďka nový verzi, prostě se budeš muset koupit pozemek pod tím. Jako je to za hubičku, jo, je to malý pozemeček jenom. Nice. Ale aby ti to fungovalo všechno, tak potřebuješ to. Dobrý no, tak ovce jsou plný. Vším? Aha. Tam přivez jenom jeden vleka, tak no. Jsem z něj skopil třetinu. Ty vody taky nebude moc. To ne. Tak. Co bys prasata? Jestli chcete, můžeme vyzkoušet prasata. No, ještě, v tom zajedu. Jako na dediku. To jsem ještě neskoušel. Brambory, řepa. Koupit. Tak. Tamhle bliká střecha, tyba, na nějakým baráku. Oni blikají, ale... obchod ABC. Počkej, a v réhale nic není? Co? V té hale nic není. Jo, v té hale. Tak ono u slepic víceméně moc... nic moc není. Tam jim dáváš co? Vodu? Zrní. Vodu a zrní. Tak u slepic není potřeba, ne? Nic mít extra. No, to máš vlastně Šmaria. Vodu a zrní. Prostě... no, jenom vodu a zrní. Voda byla tady. Do mapy kolikrát nic lepice nedával, ty vědě to úplně zbytečnost. Voda byla tam. Už les. Ale kde je to? Utekla. Tady je... Šefe, kam dáváš? Jsou zavřený vrata. Dobrý. Kam dáváš tu vodu? K tý nádrži těch ovcí? Asi jak to vyzkoušej, ne? Je tam... ta ne. Jo, tady. No. Du. Počkej, ty vole, slepice nechtějí jenom to, slepice chtějí jenom... Zrní. A ani vodu, ne, nebo? Vodu snad ne, ty vole. Hele, vajíčka by měly být vyskládaný tady. Vejcáčo to. Tady jenom si nakupuješ. A tady jsou to, že jo. Tady budou vajíčka. Kolik mám ještě peněz? Ty vole, hoši. Ten Lukáš s tím pěkně za to zamával. Co? Co? Se mi líbí, jak v tom vleku máš nějakou trávu a když ji vysypeš z toho vleku, tak máš tak třikrát takový množství, než co se ti vešlo do vleku. A to bylo v syrupnáckách nějaký moc, ty. Já jsem mohl prasat, čekám tady. Je to jo, je to koupený, takže vlastně víceméně tam můžeš ládovat. Počkej, ty vlastně nemůžeš. A tak... Já nemám to silo, nebo je tady někde? Ne, já ho tam doplácnu, počkej. No tam jenom přesuň, ne? Tam plácnu. Ještě vodu jen, bys si tam mohl dát. No, ty vole to, jo, aha, ty jsi to vysypal tady. Plácnou to nějak rozumně. Je, špatná cestička. Aha, velký špatný. Jo, tak to odsouváme. Jo, Pavle, není za co. Se pak budeš muset dát nějaký money cheat. Banka. Nenápadný. To jo, ještě přes cheat engine to asi nečítnu, co? To asi ne. Ještě budeme muset to, musíme nakoupit ty. Koblihy. Koblihy. Ale nějaký bakr. Bakr. Lencečko, ne? Ale nemáme chechtáky, vole. Jo, půjčka zde? Tak to tam nahází, bukaši.
Jo, počkej, koukej, já vím, jak to udělat. Okej. Čumat ty cheaty. No jdeme vysypat prasečí krmivo. A nemáme prasata, typu, jo? Nemáme prachy, vole. A počkej, není problém. Nejsou prachy? Nejsou prasata? Tak, teď potřebuje prasata. Tak tam mládují prasata. Tak. Easy. Easy business. Máš takový štěstí, že hraje mulťák, tyjo. OK. OK. Hele, nepřejel jsem to, ty vole. Nah. Jo, to si píš, vole, že jsem to přejel. On taky jel na tu polní cestu. Hej, kdo koupí ty prasata? Nepřejel. Já? Nebo? No, já jsem na cestě, vole, tady s tou plečkou. Tohleto... Ne, je to až tady, Bukáši. Jo. Jož tam, jak já stojím. Spider webs. Hiya. Vodu ale, tak tady taky ne. Jak mi stojí kamion. Je troller, ty. Takže pokud troller. Na té brzdě... Tak napřed, jak stojím, tak tady stojím já. Jo, jak stojí kamion. Něco nefunguje, tak... Tohle mě napište, protože tohle to by měla být poslední, doufám, že poslední štace bruzdy. Yes. Very nice. Pak budeš dělat lhotu. Budu dělat něco. Hlota u Příbram. To je holsek ode mě. Pak bude HM map. HM map. Když je MGS map, tak bude i HM map. Happy meal? Happy meal. No. Tak já udělám McChicken map. Big Mac map. Nenápadně jsem to plácnul. Trošku zvedlo. Neva. Někam se sedeš? Pro slámu. Teď se plní rychleji, jak je to možný. To je rychlejší než ten tvůj vodojem, co tam máš. To je podle toho, jak je, co je tam napsaný. Rychlost. Jo. Ty litry za sekundu. Tady je nějaká zajímavá kolize. Můžeš jít sem, Happy? Jo, počkej, jenom to obědu. No, to je kolize, ale na tom nákladňáku, kámo. Se na to podívej, ne? Dej si v pětku. Máš na té cisterně, vole, kolizi. Neotravuj, vole. Jo, jo. Pekou, nebo vole. Čejze. Tyba, ty jsi hrozná trška. Ježiš. Ještě dál. Už můžu. To je hrozný s tebou. Aha, voda už je plná. Tak jo. Ne, není? Teď to jde vyložit, halo? To předtím nešlo. Jaký divný. Zvláštní, jak tak směsná krmná dávka doplňuje postupně úplně všechno. Jo. Já tam dávám jenom směsnou krmnou dávku a sleduji, jak se to plní všechno. Lol. Ale krmná dávka pio. Ono to je vlastně i to, že jo, ono to je... I když vlastně to jakoby se sbíráš, bordel, co oni vyhážou. Tak vlastně taky, když máš jedno plný, tak ti to doplňuje ty další věci. Já. Tak, kluce, tohle to... To je.
co? Ale mě tady ty vole bloknul. Pan, pro kamarády jenom pan medvěd. Pán medvěd. Tady ti vylízá tráva ze země? Tady otravuji vole z trávu. Ty vole, a odkaď by asi lezla ty vole, z baráku nebo co? No, jasný. To lezla tráva ze vzduchu, ty vole. Chybí, ne, hledáč? Chyba hledáč? Chyba, tak mi pošle pár tvých modů, vole. Ti pošlu až 4 chyb zpátky. Wow. Wow. Už to sype pomalej, čověče. Jak to mají plný? Tak to sype pomalejš. Už tam dej brambory a cukrová řepa. No ne, jenom buď brambory nebo cukrová řepa, víš ty. Showmane. No a to musíš šaulíně. To tam filtruje. Ty dostaneš kátro, budeš to kátrovat. Tak. Jo jo, od středivku ti tady připevním na vlek. Ok. Okay. Okay. Co? Sa nemáš? Mi v tom zbylo jedna. Tak já musím koupit to, ty vole. No, co je? Pronajmout maniťáka. Mně to nejde vysypat. To byla jedna. Někdy na zem toho veď. Nenápadně. Tolik si do toho vleku nedal. Tam zbyla jedna prostě a nic tam není. Já jsem tam nenahrál toho bobíka. Ježiš. Jan Sladký Křupina. Bambovi. To je fofer. Ty vole. Co to zase v tom pokecu je? Já to komentovat nebudu tohle. Jaký tady, pokec? Ty vole, se sem připlazí a najednou ty vole. To zase. Se podívej do pokecu na Discordu. No, tady. Se sem připlazí vole a ty vole. Rozbitý mody by chtěli. A něco tam píše. Je to rozbitý, neberte to. Tady zablokuju váhu. Jeho má funkční váhy. Já měl taky, než jsem přijel po nich balíkama. Hej kamo, nalož nějaký balík, to se musí zkušet. To se musí. Počkej, jdu toho neudělat. Co je rychlý traktor s nakladačem? Jistý bíčko bude rychlý. Bobina, čus čus, vítej. Upevňovač. Čekaj, nadáme kola. Někde bude zatáčet, ne? On taky Ježiš. Mikrolak. Standardní. Funkční váhy, jo. Já vážím teda 1961, ale nevím čeho, ale. Něčeho, asi větru třeba. Ukážu, že ty váhy všechny váží nějak zajímavě. Stává se. Ale fungují. Počkej, už jdu pro ten balík. Takže jeden balík slámy. Já tady parknu. Schválně, jo? Pokus. Je. Co je? Jo, dobrý. Mikrolak. To byl pořádný, vole, mikrolak, vole. Nastupoval jsem do JCBčka. Tyve, to JCBčko s tím předním nakladačem, halo, co to je? Pár docela zajímavě. Balík slámy. Jsi hrozný balík. Balík slámový. Balík slámový. Tam vědu a Lua Coastak, restart serveru. Tyhle, teď jsem je zase jel nasa rychlostí. Nasa rychlostí. No. Ruský raketoplán z pěti hněv. Spytí hněv. Hej, to je dobrý, tak ta liaska váží přesně 4000.
Když tam necháš nástavbu, tak to váží nic. Schválně, počkej. To je divný, ale váhu tam má zapsanou. No, říkám, váží 4000. A odpojíš na... Odpojíš? Aha. Neodpojíš. Odpojil jsem nástavbu. Najdu tam zpátky. A stále vážím 4000. Jo, mě zajímavý. Ty váhy jsou hrozný, no, v týhle hře. Nevychytali to. Jsou druzy z NDR. KNDR. Tak, já se jdu podívat na vás, co tam vytváříte za hodnoty. To je moje hláška. Jí kradeš. Já jsem přišel s tím, co teď vytváříte za hodnoty. Ale hodnoty, vole. To se říká, vole, ještě si nebyl na světě, vole. Tak určitě. OK. OK. Tak jo, co to říkáš. To tam asi nedáš, jako. Nebo, jak ale nebylo by to marný na tohle. Na tomhle manu. A čeho? By i sedělo. Myslíš ten starou tmán? No já jo, jo, přesně jo, ten by tam chtěl být, no. Já jdu na záchodné centry. Ein Bier bitte. Jaký Bier? Pilsner? Pilsner, no jo. Urquell. Urquell. Samozřejmě alko, že jo? Vště. Vště. Tak už vezu ten balík, čas na crashnutí serveru. Ježiš, teď asi nějaký megalak. Frodo. Frodolak. Dostal jsem mega pink. Mega do pink. Pink. Růžovka. Růžový kamzík. Uděláme ho. Ten už je, to by byl copyright, ten už je. Tak fialovej. No. Když mi spadl z toho ten balík, tyhle, musím zase nabrat. Už mi zase spadl, tyhle, hej, co to je, tohle? Co to jsou za kolize, nefunkční? Kolize. Tak. A naber ho. No vidíš, že to ne. Tak, crash serveru 3, 2, 1 teď. To. Bam. Yes. Jo. GG. Úkol splněn. Vyhráli jsme. Úkol splněn. Counter terrorist win. Počkej, až přijde. Neříkej mu zatím nic. Počkej. Já ten traktor prodám. Jakože tady nebyl. No jako hlavně ale prodej ten šelňák. Šš, jste ji objevil. Počkej, zaparkuj tam, otlač ho, dělej. Jako na tu váhu? Ne, někam dopryč, ať není vidět. Ať neví, co to vyhodilo. Tak. No, dobrý, teď to zaparkuj nějak, rozumně. Dobrý. Někam to zapojím. Tak, jsem tu. Ale máš tam v logu nějaký překvapení. Ty hajzlové, vole. Prej, rychle to někam zaparkuju, vole. Já jsem ho slyšel, vole. Ježíš. Hele, kolik vážíme dohromady? No asi nula, když jsme udělali error. Já nějaký pixel tam vidím. A jo? Tak. Vidíš to, jak ty váhy fungují, nádherně, ne? Ne, váhy prostě, vole, v tomhle díle jsem ještě nepotkal funkční. Nejlepší je, že hele, já jsem vzal tu z toho prefabu a testnu jsem jí na tu moji novou mapu, ne, kámo?
A ani jsem tam balík nemusel dovážet, stačilo jenom, že jsem načet mapu, ty vole. Pohotovo, ty vole. To jsem tam projel, ne, s tím Anderson. Zvedák na balíky, jo. Ty ve, podívej se do logu. Prý úkol splněn, jo. Hejzlové, vole. No my jsme tohle to dělali, nebo ten, co jsme dělali, na to jsme přišli na Bohemce. No já vím, jo. Jsem byl u toho. Ty jsi byl u toho? Jo. Keci. Já myslím, že jsme tady měli toho našeho kamaráda, jak se jmenoval, z Denda 2. Z Denda 2. Piškotek. Piškotek. Co teď? Proč nepřibývá? Co jsi to tady napsal do toho pokecu? VIP. Já to uložím. Spíš restartuj save, protože teď jsme tě ho rozbili. Ne, save se nerozbije. No, ono nepřibývá. Akorát se musí restartnout server. No, nepřibývají hovna, no. Jak nemile. Pojď tam zase ten balík dotlačí a je. Je, jsem měl zrovna kolem. Hajzlové. Tak, už to schodil. Tady furt jsem. Ne, už se to seklo. Tady furt běhám, co to je za číty? Protože máš pomalý počítač, tak já nestrchej ty příklad, tyhle. Ten to ještě nezareagoval. Hey, here we go again. Oh, shit. Hey, CJ. Hey, CJ. Ahoj Miloši, pěkná mapa, co? Jo, to je to ten, no to je v pohodě, vole. To neřeš, vole, tohle. To je náš kamarád s Pukášem. Jo, ne. Oh, no. Oh, no. Je dobré, ty vole, ten je trošku sice ožalej asi furt, ale dobrý. Ne. Já jdu sledovat ten YouTube a budu klikat. 300 sekund. Profesionální klikač. Tak kde pak to máme? Odběry. No jo. Happy loser tady. Happy loser. A... A je to tam. Píši, vole, nějaký vaše účty, vole, si vyřizujte jako jinde, vole. To byl potenciální, vole, kámoš můj nový. Kdo? Radek? Já nevím. Bartošák? Jo, včera mi psal, víš co mi psal? Prý, jestli nemám budovu, která vyrábí palety. Já mu celou dobu píšu, je to plugin. A on prostě píše, ale, a převedeš to. Já mu říkám, že jak to převedu, když je to plugin do prdele, ale. Ty vole, nechápe. On je pomalejší trošku, na ní musíš pomalu. No jo, a pak začne mluvit o svým strejdovi, že mu umřel. Umřel mi děda strejda a zítra umřu já. Ale to jako není dobrý. Ukrav se to plní, to není. To není dobrý. Já už vím, kde bude chyba. Proč to je produktivita hlavně nula? Produktivita nula? Jo, no. Já jsem ti říkal, rozbili jsme si. Vývon. Jo, já už vím. No to mi teda řekni. Non CPU collision. Já tam totiž budu mít nataženou kolizi, protože tady je natažená kolize. A koliduje s těma hovnama. Ale takže nová přezdívka pro Happy Moula, takže Miloš. Miloši! Milda. Počkej, a krávy teda ale funguje. Takže podle někoho si Miloš. Milouš. Ty vole Milouš.
Víš, kdo to je, ty vole? Oblíbený moderátor. Začíná na D a končí na N. Dlužič 500 korun. To jsi ty, vole. Vlastník Panther 88. Jo, myslíš ten tvůj příbuznej, no tak to máte v rodině, vole. Cože? Wunderbar. Že je to nějaký domrdaný, vole. Máš to rozbitý, čeče. True. Tak já si teda jdu hrát zase Vovko, koukám. No nic, tak tady jsme skončili. Říkám, rozbili jsme safe, vývon. To byl cajk. hej, tyjo, nechybí tady něco náhodou. Tak. Hej, CJ. Tady prostě vysýpá si ve vzduchu. Interesting. To je dobrý model, tyjo, tohle. No jo. Tady nahoru a tady prostě to vysí. No, ono to je jedno, protože já ten pás stejně nevidím. Já taky ne. Aha, já vidím jenom kraje. Kraje vidím taky. To je to, jo. Happy, máš tady rozbitý pás. Vidíš? Ne, okraje, ale pás tam není. Uprav to. Musíš ho posunout víc do stromu, ať to není vidět. Tak jo. Máme za sebou hodinku. Zjistili jsme, že to nefunguje. Nebo nefunguje. No to bude fungovat, akorát, že bez tady těch dvou. Ale nepůjdem to, nechcete ještě čeknout to MGSO, vyzkoušet ty jámy aspoň, nebo něco? Yes. Můžeme, no. Kam jí pošlu, narychlo. Pole z kukuřicí tam už máš, jo? No, právě. Když už jsme v tom testování. Dáš tam nějakou pěknou řezačku, nějaký klás. S pásama. Čekaj. Klas Jaguar. Jaguar. Tak. By mohlo vyjít to DLCčko, ať je nějaký pořádný kombajn v týře, už ten John Deere už mě omrzel. True. Tady posunout hovínka, posunout hovínka. Jo, tak John Deere to DLC. Discord. Dejo. Olim. Ne. Happy. Happy Loser. A Bukáš obecný. Jo, Bukáš, až na to klikneš, tak ti ten odkaz půjde? Jo, půjde, dobrý. Na štítání 225 mega. No, ono to není ještě osekaný. No, tak to je jasný, že to děláš úplně od znova zase. No, ono jakoby tři čtvrtě kapacity dělají placeable věci. Víte, mám. No, jasně. Ale ono to postupem nakyne. Tady to budu muset vyrovnat. Nakyne. Bábovička, že jo? Pan Happy Moulický. Bábovička. Já, pak na konci otučňovací kůra. Takže vyrovnat. Zatím odpojím. Aha, tak jsem se odpojil, vole, z farmy a ne z toho ze hry. Vyrovnat. Se líbí, jak se dával 815 se změnou barev. Právě. Tak. Je VIP, ale očividně to stále nikdo nepochopil. Web. Co teda stáhnem? Za minutu staženo. 3 sekundy. Cože? Čítara. Chater. Já už to mám. Takže si musím dělat další složku. Moc, výborně. Takže moc 10, že jo? No tak tam hodíš jenom tu mapu, ne? Jak tu těm, co máš? Ne. Tak jo, mrkneme teda ještě k Mejdiovi na tu mapu. To jsem toho zvědavej. A už tam vyměnil tu vrátnici aspoň, vole. Ty jsi mi ještě, ty vole, no ne, no to ser. Já jsem si ještě nestáhl ten. Kam jsi to posílal?
Na Facebook? Já mám pocit, jenom texturu nemu pošli. Jo, tady. Stačí textura. Tak to tady. Tam, tak to tam vy to ne? Tak to tam vyměň, když už jí máš. Ty jsi hrozně složitý člověk. Vrátnice je v tom, maps, medias, budovy, ne, tak ne. Ostatní, vrátnice tam je. Ostatní. Takže... Já si to vyměním tady a nemusím si to ani to, ani to Maps. Ostatní vrátnice, textures. Bukáš si to tam vymění taky, vole, je to. Nahradí. Já Bukášovi pošlu tu texturu, taky přepošlu. Konečně se mi to nevytvoří desktop iny. Kopírovat. No, když tak to nahradím ve Vineráru. Co ti nevytvoří desktop iny? Ne? Já vím, že si tu mapu ze zdedíku musel stahovat znova, když jsem udělal to, co mi Happy řekl. OK. No, ale tak ty jsi to tam nenašel, že jo? No. Stáže no. Vložit do služky moc. Jo, ty budeš vytvářet servery jako u sebe. Ne, ty ne. Teď ty máš server. A ty, tam je ještě ten druhý server, vole. Tak já už na něj nemám ani login. Ježišumarne, to je tak... Ty říkal, že jenom na měsíc, ne? No, já jsem to nestačil to, já jsem to nestačil zastavit. Tak to já nemohu vědět. A on se prodloužil. Tak tam vytvořit teda, jo? U mě. Já už to tam nahrávám. Aha. Tak si vyber. Nahráváš tu opravenou s tou novou texturou? Ne, tu starou bylo. Jo, dobrý. tu, co máš, tak si tam jenom vyměň tu texturu, ježišmane, je to stejná mapa. Modifikace. Jimmy, nazdárek. Hele, rozbili mi mapu, vole, tak jdeme pryč. Na jinou. Jdeme rozbít medium mapu tentokrát. No jistě. Ale on to nemá váhy. Je blank map, ty vole. Co to je, kurva? Blank map. No, tak on potřebuje blank map, protože to dělá celý voznova, že? No, na toto jako, já nemám ještě ani, vole, ani vymyšlený název té mapy. Ježiš, co to tady všechno je, tyjo? Farm manager, víc. Je, počkej. Tak, ty to budeš stahovat z toho serveru, nebo? Co? Tyba, co mi tam zase chybí? Mě to trošku moc. Mně to chybí jenom ta mapa? Proč mi chybí ta mapa? Nemáš ji rozbalenou ve složce? Jo. Může bych si to vyměnil trošku v... Medias. Ostatní. Vrátnice. To mám tu světlejší texturu. No nic, pošle mi odkaz na ten, dedek, já to musím stáhnout z toho. Čekaj, ty vole. Já to vyzkouším, jestli mi to funguje mě. Nefunguje. Jo, funguje. Jo, funguje. Vyhodil ten dedek nějaký chyby? No, pošli mi odkaz, pojďom. Ale to je ten samý odkaz, co tam máš, vole, to? Já nemám uložený, to bude někde, bůh ví kde. A ty to posílal na dne. Jo, počkej, teď já ho mám tady. Pojďte mi odkaz, vole. A mě to nenabíhá stejně, takže smůla. Jo, vztahuju to. Mně nejde ten odkaz. A je aktivovaný. Dedikovaný server načítá a nenašte se. Tak to refreshní. No, teď to dělám furt dokola. To přeposlal. Ty vole, neház žádnou chybu, bře. Ty krovu. Tak tam přidává hry. Je. Meďa hraje mrtvé hry, jo? My?
dej ten odkaz, co jsme ti posílali před chvilkou, ty vole, na Discordu. Jo, na to si to nahrával, jo? No. Aha, tak to řeknu hned, ne? My děláme mrtvé hry. Takhle. Řekni, jsi to zaheslovala, ty vole. Co? Cheater. Ježišmarne, to zvono to nemá ani obrázek, ta mapa, ty vole, fuj. No nemá, ne? Má to jenom ikonu. Jo. Co jsi od toho myslel? Co jak tam můžu dát obrázek, když na tým mapě nemám co vyfotit? Ježišmarne, synchronizace, fuj. To je marný, to je marný. To je katastrofa. Pustit. Hele, jsem tu. Jeeeem. Ty. No, vidíš, to je, už je to trošku světlejší. Ne, už to vypadá dobře. Čekaj, kde je, vole? Jo, tady. Kde je, vole? Jo, tady? No, teď je to dobrý. Co bys chtěl, ty vole? Víc kvalitnější vrátit si už nenajdeš. To. Vidí, nefungují brány, vole? No, tak tu to asi nemá ani ty, ne? To nemá otvírání. Tak já ani kolize. Tak já se s ním seru, ty vole, on tam udělá to, ty vole, on to nechá otevřený. To jsem tam mohl dát obrázek, ty vole. Ty vole, radši mi dej práva. Radši mi dej práva. Radši mi dej admina, ne? Ty jako já si myslíš... No. Ti napíšu heslo. Ty jako myslíš? No, takhle. Že... Ty vole. No. To je heslo. Dobrý heslo, co? Tam dali něco, co se dá zapamatovat. No, ty to se dá zapamatovat. Tak, koupíme mapu. Koupit tak. Mapu? Nějaký cheater, koupíme mapu. To je cheater, ale. Dřezačka. Já jdu teda do dřezačky. Takže happy friends. Happy losers. Jak jsem to tady točí, ty vole. Pionájem. Trošku lažík. Lažík. Pionájem. Pionájem. A my máme koupit jako to chceme, jo? No. Je, další se připojil. Teď asi ne zrovna. Kolik vás ještě bude, ty vole? Vždycky chci něco udělat a někdo se připojuje. Ještě bukáš, ne, ty jo? On sám až napomněli. Ne? Bukoslav. Počkej, tak to ale vezmeme asi něco většího, ne? Chceme víš, že John Deere řezačku nám ještě nepřidali. Ten milý. Jo, mám tady když tak 4 jámy, jo? Kdybyste hledali ty dvě. Tak jsou ještě dvě tady. Počkej, za chvilku se podíval. Okay. OK. OK. Ježiš, ten spavlen by si... Já jsem se objevil v té kroné řezačce. No taky jsem tě ale přijel přes, že jo? Proč mám takový menší lažíky? Nic to kyseka. Jo, ale dobrý. Bude těma nákupama, ne? Já si mám teda koupit nějaký vlek. Ty bude 120 FPS, ty kráv. 50 ping, to je ono. ...3978 ms. No není to, koukám zase jako nějaký malý pole, tam, tady to. Malý? Tě je malý? No, právě... To je pětižvík. Přestaň už co nakupovat. Si koupím? Nějaký tahač. Klasiku si koupím. Já jsem se zvednul, nevidím nic, ty vole. No to jsem si pomohl, ty vole. Kam jdeš? Kam jdeš ty? No já se kam, ale ty jedeš někam do jízdu. Já se kam.
Karel Sekáč, tě. Karel von Sekáč. Sekará. Sekrátky. Ten myslí na žrádlo, tě. Žrádlo. Kolik tady máš FPS, Happy, teď? Já to mám bloknutý. No a kolik jich máš? 48, 45. To máme stejně, no. Já tady v tomto místě, já musím zkusit vyměnit ty textury těch plodin na základní. Protože já, jak jsem dával ty lepší textury, tak oni budou asi docela dost přemrdlí. 45, no. A když se otočím na farmu, tak mám furt to samý, ale když jsem na farmě, tak mám 120, jo. Chvilku jsem měl takový 13, ty vole. Jak jsem kupoval. Kupoval. To nevadí, to bylo mapou. Já si musím zkusit ty plodiny, vrátit zpátky ty základní textury, víš. Tak tohle to je hustý, no. To je fakt vysoký nějaký, ty vole. Veď? No, taky jsem to trošku přepálil. Takže to bude jako víc toho? Co? To bude víc siláže? Ne. To byla textura. Já jedu blbě. To je nic novýho. Takže... Jo. Takže tady v obědu, po trávě. Teď jsem zjistil, že ten vlek je moc velký. Ne, to je v pohodě. Trošku větší, ale v pohodě. Pink. Pong. Jak jsem tam zapotil do té stěny, vole. Já jsem dostal pink. Já jsem dostal pink. Pink strike, ty vole. Já jsem dostal pink. Yeah. Už zase. Ne. Brzdí. On se za tu liánu. To je vůl. A? Liana je v pohodě. No, to jo, no. To vidím. To je bomba, vole. Jí se zdá o čertech, ty vole. Boha. Boga jego. Hele, asi tam počkej, neobjíždějí to, protože já mám 40. Teprv? No 1000, vole, ne procent. Jo, takhle, já mám 100%. To obědu. Ta kuřice je nějaká moc vysoká, ne? to je autista, tyjo, to je různý, vole. Ach, je, tyjo. Jej vidím malinkou a pak jedu vedle ní a najednou ty bum, je nějaká velká. To je zajímavý. Takhle vysokou jsem ještě neviděl. Tě. To je nějaká nová odrůda, Medias. To je Medias klas. Medias klas. Líbí se mi to PDAčko. Žádný tam není. Ty vole, to je výhoda, vole. To víš, kde seš. Spom, vím, že se nestratím, že? Brzda! Uj. To se proletěl, ty vole. Můžeš mi říct, proč ten ping takhle skáče? To bude ta tvoje kalkulačka. Spíš vytáčet si internet. Ty nestahuju něco? Nic? Už máš tažený to skam? Ne, já jsem to ani nedal, protože jsem tady hrál s Happym na dediku, takže bych měl ještě větší lagy, kdybych to nastahoval. To je vůle. Já jsem to říkal, vole. Tady jsi ty. Emile. To je hrozný, ty vole, jak to máte. To je dobrý. Co to je, ty vole? Ty vole, ta kukuřice je, vole, dvakrát tak vyšší než ta liaska. A? To fakt jsem ji trošku přepálil. No?
No, stane se. Ne. Co děláš? Jsi suhulenej. Lagy. Jo, že jo, lagy, vole. Samý lagy, hovno to. Trošku přepálil. Stane se. Do jaký já mi to pak dáváš? Nějaký rychlej, jo. Tak to vidíš, jo. Tak. Napřed je 11, pak je 12. Já jde furt stejně, mě to jde furt 10. Na Happy ho zase vidím s otevřenýma vratama. Ho. Cože? Jo, no. Otevřený vrata máš. No. Máš? Nejvím. Máš je otevřený, nejvím. Ti říkám. Já ti říkám, že nemám. Máš? Když to vidím já a on, tak máš? Nevěřím. Vrata ta. Chci mi to házej dozáru, jak musím jít před tebou, že? Tam nafouká. Je to kukuřice vyšší než ta řezačka? Ty vole, to je fakt autista jako kráva. Je vidět, že to je docela bystrý chlapec. Aha. Klobásy. Já jsem celou dobu čekal, jestli vydrží být sticha, vole. A nevydrží, vole. Ne. Ne. Hlásím, ne? Že s ním nejezdím nikam na vejlety, ty vole. To jo. Bastard. Jako třeba vlakem by to šlo, jo, tak si vlezeš do jiného kupečka a teď se... Tyve, to bych se radši zavřel na hajzlu. Že s ním jedeš autem, ty vole, do Chorvatska, ty vole. Ty vole, to by byla smrt, ty vole. To by bylo furt. Už tam budem, už tam budem, a teď, a už tam budem, ty vole. Ty vole. Ty vole, to by byla moje smrt, je s ním někam. Tak náhodou v autě ty ve neřekl ani slovo, jo? Když se ti chce čůrat, tak asi ne, jo. Tak na hejzlu, tak to jako zastaví na benzínce, že jo? Jo. Kurva lak. Ty vole. Ježiši, tady je hon, ty vole. Hadej, jakej, jestli jde Olomouc. No, počkej, vole, to natuním, ty vole. A UNCčko si sem dal taky, ježiš. To tam je? Jsem se zase nějak proletěl. Já jsem ho ale nezapínal, tak proč se nezobrazovalo předtím? Je. Yeah. Ne, ono to nejde připrav. Co tam je? Co je tam braný jako na připnutí? Asi teleskopický manipulátor. Nebo smykový nakladač. Vyzkoušej obě. A tě v kolových, vole. No, to je jedno. Je.
Lejaska mě nebaví. Lejaska. Potřebuji nějaký větší hovno. Jsi o mojenkáčko. Teda hona. Je zde Olomouc. Tak určitě. Olomoucké tvarušky. To jste sem jako vysypali tohle. No. To je jako všechno? No. No. A co bys si chtěl víc? Ono to nebere siláš. No, už jo? Ale, Fent to opravil, ale. Koupíš Frenda a opravíš to. On si se mnou v chatu nikdo nepovídá. On se tě všichni bojí. Vidíte, tady skáčou ty FPSka, vole. Mně skáče ping, to je horší. Ping pong. To by bylo jako s honem šlapat jámu. Nestylový. To ono. Se toho někdo nebojí. Co to všechno vyjede? Moc ne. Hovno! Ty vole! Ty vole hon. Lol. To je dobře, dobře, dobře to umí. Ej, co tady vytváříš? Co děláš? Ty sráč! Jak mi to připojit? Je ten tvůj hon nějaký moc lehkej, ty jo. Stačí doly a můžu tě strkat. Vypadni. A jistě. Já. Padej z mýho vleku, le. To je můj rajon. Takže nechci vidět, co tam děláte, ty vole. No, výtvarné umění vytváříme. Že jo? No, jistě. To je umění. Ne. Ne. Tak. To je sráč. Tady ten strider je rovně. Tady to zrovna přepíš. Já to chci nacouvat. Prosím. Pak si koupím závaží a bude mi tlačit závaží. Čekaj, vole. To nemůžu najet. Najde. Tak. Kam mi to tlačíš? Hejzle. Kam mi to tlačí? No. ono je to zabrzděný. Tak to odbrzdí, ne? Už to nejde. To je šmej. Dělej. Jo. Ne! Cože? To je saráč. Lej! Hejzle, vole. Jo, jasný, zablokuj mi to doly, že? Jo! Tak čau. No, tak to vypadá, že to natáhneme na ty dvě hodinky. Hej, co děláš? Hejzle, vole. Za svou hodinku a půl. To je sráč. O co se snažíš, jo? Ti toho hona resetuju. Já nevím, ale držíš tím sam ty, vole. Počkej, já ho tady setřu. Protože ty máš kolizi. To jsi si měl sebou vzít na pole. Vole. To máš jako ty, ne? Takový ty vleky na ty palety, jak to tam mají vzadu, tu zdvižku. Dobrý den. Dobrý, mám 11 FPS. Já. Ty ve, kam jedeš? Ne, jinak ta mapa je úplně v pohodě.
Jo jo, schvalují. Schvalují. Je menší než Bohemka, tak jich schvaluju. Ne, ne, Bohemka je v pohodě, to je legendární mapa. Akorát jako... To... Na ty streamy se nesmí zapomenout. Jako to, to všechno mi tady jako sedí, akorát tahle ta budova, ne jo? To tvoje? Ne, tamhle ta nová. Je taková nějaká divoká. Myslíš, že ti to může nakládat do lžíce? No, já jsem si přišel rád s kamením. Ty tlačí nějaký větve, jo. Počkej, jdi to asi podloží. Já jdu zkusit tu žíci. What? To... Co ne? Co ne? Co ne? Co si děláš srandu? Co je ten materiál, co? Pojď ty vole, jeď! Tady, pojď! O to nejde, ty vole, co mám pod sebou? Ty vole, tady jsem! Ty nic nemáš? Ty vole, co to? Ty tam nic nemáš? Já jsem zapas, ty vole! No. Jestli tam nic nemáš? No, už, haha. Pojď, tady jsem, pojď! Pojď mi hop, pojď mi hop do žíce. He, počkej, sorry. Tak to je ono. Už má plno. Tak to bude dlouho tohle. Ty vole, tak tohle asi neklapne. Ok, nic. No tak rovno do jámy. Nikdy neviděl Hona, tak si s ním musí hrát, že jo? Já mám v práci, vole. Jsem s ním zrovna předevčírem ohrnoval štěrky, vole. Patek. Ohrnoval. No, ohrnoval. Snažil jsem se. To má dvoj smysl, ty jo. Ohrnoval třeba, ty jo. Tak to je konec. A tady koukám... Starý známý vrata. Jej. S otočenou texturou. Vrata ta. Jo no, tak to mi trošku nevyšlo. Stává se. Dobrý no. Hasičí. Stane se pouze medvědovi. Už jeď, ty jo. Nejpomalejší bot ze hry, ty jo. I'm bot. Já říkám, že to vy... jedu! Jo! O, ty vole, one! Ty vole, to je stroj, kámo, to vyjde úplně všechno. To vůbec nic jsi dělal, nebo to bylo takhle už naplácený? To? Tu vesnici si sem plácal, jakoby to? No. Zavidí vesničku. Koukám. Ty vole, to se fakt povede jenom mě přistát přímo na pneumatikách, ty vole. Flying Express. To víš, no, Polish Airlines. Poland Airlines. To je marný. Je to marný. Je to marný. Boj. Je boj. Tak co děláš? Je blbej ten bot. Je happy. Tady běhá hoppy. Hoppy tady běhá. Já se byl podívat na tu vesničku. Happy loser. Jak tady zaparkoval, vole. No. Parked.
Ježíš, já jsem z toho vystoupil. Jsem nechtěl. Můžeš si jen to, když to potom budeme běhat? Na koních. Ty vole, to jsme ještě... On tady nemá koně, co? No, nemá. To je vole koně. No ne, že jsme to mohli zkusit ulisovat na koních. Myslíš skákat po střechách, jak jsme to dělali na Bohemce? Ne, to já mu, vole. Nebo tu si váš, jako. Jo, jako udupat. Hmm. Koněmi. Pak to koně vyhodí... Koně mami. Pak to vyhodí AI a... Ježiš. Gians, našli jsme chybu. Ty vole, kam couváš? Tf, ten bot couvá. Kam couváš, kámo? Couvá. Rozjíždí se dopředu. Otáčí se. To je, ty vole. Jsem se zasek s tím koněm. To je vzduchu. Máš na tího línýho. No, what the fuck zase. What the fuck. Tak jeď. Mám nějakýho dementa, ty vole. Nějakej, co chce tuhoš camping. Tuhoš camping, uiii. No a tím, že budu držet shift, tak asi rychle se nepojede. Zvláně, funguje to lisování? Ne. Jo? Jo, už je tam 15. Bylo tam... Ještě prdel. Bylo tam 14, vole. Ty můžeš lisovat s koněm siláš, halo? Co to je? What the fuck? Co to je za podvod? No jo, fuž jo! 16. Ty vole, ještě se srazíme, ty vole, na tý jamě. Fakt že jo, ty vole. Ach bože. Bože Gians. Jo, sorry. Je ideální na ty Micropolis map, ty vole. Kupíš si koně a v 10 budete šlapat jámu, ty vole. A zároveň trénovat koně, vole. Jasným. 17. Než trénovat sval, nebo co to je, k tomu nedávají. Volčík s koňmi budeš trénovat. Žu. Ježiš. Tak příští stream bude z toho, ze šlapání jámy. Tamhle jede, tyjo. Já chci taky. Přidáš koni vozíček a budeš moc to, tyjo. A že ten kůň netroubí. A nemá majáček. No jo, no, smůla. Přišel jsi mě blokovat? Přišel jsi mě blokovat. Říká, tě skočím dovnitř. On mi udělá hromadu přede mnou. Rampu ne. Co to je, ty vole? Hej, můžeš se podívat, prosím tě, Happy Mall sem. Já jsem teďka na tom, vole, na Šimíkovi. Ne, pojď se podívat, jo. Do Brgiačka. Prej, já jsem na Šimíkovi. Já tady odvážím meďu. No. Běžím, kluci, běžím. Co to? Ta fyzika těch koní, jo. To jo, no, to je... Fyzika první třídy, vole. Tam je tu hromadu vzadu, šlapej. Píp. Máš couvačku pípací? Píp. Tohle přeskočíme to. Dobře šimík, ty vole. Dobře šimík. Pojď. To je dobře, takový jump.
Já jsem hromadná doprava koní. Taky, vole. Krem. Hej, jsi mě tady zapomněl. Počkej, já vám to otevřu. Tak to je ono. Pěkně se mi kouká do slunce. Ale jinak jsou jako úplně v pohodě. Jako. Nic se netrápí. Jo, jo. Ale. No, my jsme v topu. Naloži, no. Jo. Tě skvešnu. Koukám do problému, ty. Ten kuň by mu vleku hrabet, jo? Hajzl. Skočíme se podívat tamhle. Co to je? Co to je? Čekej. Zase nějakou vesničku rozestavěnou. Pojedu pomálu. Vzdušnou tam budeš moc... Kámo, viděl jsi někdy koně řídit na jasku? Běžně. Pojď se podívat sem. Počkej. Můžeš tam skočit do toho. Kůň bude řídit jasku, to jsi ještě neviděl, tyjo. Už jsem ti ji koupil. To už jsem docela daleko, ty vole. A jednička pole. Díky. Kůň bude řídit jasku. Koukej na to. Tam běží ten kokot. Zpomal. Ne, já musím na půl radosti. To by mohli přidat do toho, ty vole. Do Farm League. Jízdu na koních. Ale. Ty vole, tak to jo, vole. Screenshot, ty vole. Jakou kačurem. Vidí se je už. Aj zle. Ještě toho druhýho koně bych tam dal. Jdu, běžím. Tam Happy běžíš za těma paráčkama? No. Tam nedoběhneš, protože ty jsou za mapou. Koukám na to teďka. To brzo. Tomáši, nazdar. Ahoj. Ahoj. Máte rádi vejšky? Koho? Vysokou školu? Jestli čet má rád vejšky. Bojíte se? Bojíte? No. Ne. Kuň. Ten zadek jenom... Ten zadek jak jenom kouká, to je dobrý. To je nějaká kulisa, vole. Co to? Jo, a Medě odstranil si na té bohemce ty... to ohraničení, jak jsem ti posílal. Jo, už dávno. Jo. To hned poprvé, jak jsme to dělali. Ne, jak jsem ti posílal ve fotce. Ty tam máš nad jedním polem to štrafování. To ani nevíš, viď? Jo, že jsi mi něco posílal. Já myslím, že to se ale řešilo před těma upgradama. Ty má docela dobře vyrendrovaný ty baráčky tamhle. Tohle to bylo... To nevidím nic, jenom nějaký baráčky ve vzduchu. Tohle to bylo... To jsem ti posílal, když ti nefungoval ten editor. Jo. Těžko říct. Tak určitě. Sejchcat. Sejchneme medivý mapu. Ne, ne, tady nemá váhy. Ty vole. Aha. Diego je zpátky, ale já nevím. Už jo.
A nebude si nikdo ty vole nebude nic dělat. Ne. Zajímavý. Co se podívej na tu liasku, jo, ty už jsi... No, právě. Dobrý, jo. Pěkně, pěkně, pánové. Good job. Ten nový pracovník tady. Dobrý, máznutý to není, ty textury. Mám z toho radost. No a já zkusím vyměnit ty základní plodiny. A zkouknu FPSka. Jak se to změní. A ty FPSka jdou fakt hodně dolů, no. Jo, no, tam to hodně padá. Přitom tam prakticky jakoby nic není. To je docela tak dobrá socha. Máme dvě hodinky, já jdu teda opravit tutu. Tu kolizi tam, ohledně toho hnoje. Vyzkouším to, jestli to funguje. Takže já vám všem děkuji a uvidíme se zase někdy příště. Aloha, boy!